Ve čtvrtek 5. ledna 2017 se konalo tradiční novoroční přijetí starostou města Chebu. Do kulturního centra Svoboda byli pozváni zástupci politických stran, veřejné správy, osobnosti kulturního i sportovního života, podnikatelé, novináři a další významné osobnosti. Chebský starosta Petr Navrátil bilancoval uplynulý rok a přiblížil plány na rok nový. Pane starosto, jaký byl pro vás, nebo lépe řečeno pro město Cheb, rok 2016? Tak tyto dvě věci musíme přísně oddělit. Pro město Cheb jednoznačně úspěšným rokem, jelikož se tady podařilo zásadním způsobem snížit nezaměstnanost, naplnit průmyslovou zónu a vyvolat obrovský zájem o nové byty a konec konců i o kulturu. Vždyť tento sál, sál Svobody, zažil nebývalý úspěch, naplnění a také nejlepší zisk oproti loňským rokům. Takže městu Cheb se dařilo skvěle. U mě osobně ta situace byla poněkud obtížnější a přece k mým osobním problémům ke konci roku, tak to úplně veselé nebylo. Nicméně v té pozici starosty bych řekl, že se mi docela dařilo a byl to úspěšný rok. Si představujete rok 2017? No já doufám, že poběží některé větší investiční akce ve městě, že se bude dále rozvíjet průmyslová zóna v tom, že ty podniky, které teď postavili, tak budou nabírat nové lidi a tím pádem bude snaha i nejenom na tlak na zvyšování mest, tudíž se lidé budou mít lépe, ale zároveň i na přísun nových obyvatel, ať už přistěhovalci z Čech nebo i z ciziny, takže doufám, že se nám bude dařit. Čeká nás i několik velkých kulturních akcí, ať už jsou to Valštinské slavnosti, nebo například obrovská oslava 100 let výročí chebského letiště, na kterou se opravdu těším. Při slavnostním setkání ocenil starosta i tři osobnosti. Které osobnosti jste se rozhodl ocenit a proč? Tak jedním z prvních byl pan doktor Hofmann za dlouholetou práci v oblasti školství. On tady opravdu na vysoké škole působil dlouho a velmi úspěšně a hlavně přinášel i nová témata, především z těch asijských témat, a to je obzvlášť v Chebu velmi zajímavé. Staral se také o studenty v rámci univerzity třetího věku, dokonce dnes zmínil, že to byli nejlepší jeho studenti, protože ty se nejvíce snažili a to velmi rád slyším. Druhou oceňovanou osobností byl pan primář Šácha, kterého tak v Chebu asi znají úplně všichni, protože to je skutečná osobnost, ať už nemocnice, nebo právě oddělení patologie, který ale upozornil na to, že v současné době nemocnice právě tu patologii nemá a že bychom na tom měli pracovat. Takže ten nejenom tak jako vzpomínal na svůj život, ale je vidět, že je velmi dobře ukotven i v současnosti. Třetí oceněnou osobností byl pan Pošmura, to je velice známý mykolog, který tady také mimo jiné dělá takové mykologické vycházky, dokonce i mě osobně naučil poznat lišku nálevkovitou, kterou od té doby sbírám, a opravdu je to člověk s otevřeným srdcem nejenom pro houby, ale i pro lidi. Všech těchto osobností si velice vážím a jsem rád, že jsem měl možnost je ocenit. Po slavnostním přípitku pokračovala neformální část programu. A co popřál starosta města na závěr divákům MBTV? Dovolte mi, abych vám všem popřál v tom letošním roce, aby byl úspěšnější než ten loňský, aby se vám všem dařilo, protože když se daří vám jednotlivcům, tak se bude dařit nám všem, protože město Cheb je dobré místo k životu.